Demácie. Hrdé vojenské království, které má ale pod svou zdánlivě perfektní fasádou spoustu problémů. Jelikož se nedávno příběh Demácie zase posunul kupředu, tak nastal ideální čas na jedno velké, shrnující video na celou historii Demácie. Protože ve videu chceme mít úplně vše, tak zde uslyšíte i příběhy, které jsme už dříve zpracovali. Na časové ose videa tedy budete mít označeny jednotlivé kapitoly příběhu, podle kterých se můžete orientovat. Nyní ale už pojďme na celý příběh Demácie hezky od začátku. Hlavní město Demácie bylo založeno jako útočiště před magií po noční můře runových válek zhruba před 1000 lety. Postaveno bylo z petricitu, zvláštního bílého kamene, který tlumí magickou energii. Petricit je podivuhodnou směskou těchto bílých stromů a kamene, kterou Demácíci používají nejen na své stavby, ale i brnění a zbraně, což je činí velmi efektivní vůči mágům. Právě v těchto bledých demácijských lesech Rice skrývá ony nechutně mocné runy světa, jelikož zde je jejich moc celkem utlumená. Mimo to je Demácie silné a disciplinované království s prestižní vojenskou historií, které si vždy nejvíce cenilo ideálu spravedlnosti, cti a povinnosti. A jsou nesmírně hrdí na své kulturní dědictví. Ale navzdory těmto vznešeným zásadám se tento převážně soběstačný národ v posledních stoletích stal izolovanějším. To hlavně kvůli jejich nedůvěře k mágům, kteří byli v Demácii nenáviděni, zavíráni do vězení nebo dokonce i popravováni. Na jejich lov se v Demácii založil speciální oddíl Mage Seekerů, v překladu lovci mágů. Nedávno vyšla hra pod stejnojmenným názvem Mage Seeker, k čemuž se dnes taky dostaneme. Nejdříve ale pojďme na historii Demácie. Přeživší runových válek se vydali na západ od Valoranu s nadějí, že nastolí bezpečí daleko od chaosu. Ukryli se ve starověkém a skamenělém lese, kde čarodějové, kteří je pronásledovali, náhle zjistili, že jejich magie byla kvůli podivným lesům neúčinná. A tak se začala pomalu utvářet Demácie. Nakonec se znalost této podivné nové říše dostala k dalším uprchlíkům, kteří přišli hledat útočiště před magií, která pustošila zbytek Runeterry. Během krátké doby si sjednocení osadníci vybudovali rozsáhlou komunitu spojenou pod novým národem, kterému budou říkat Demácie. Říká se, že Demácii založil frajer jménem Orlon, kterého ze všech Demácíců zažila jenom Poppy, protože Jordlové neumírají věkem. Poppy tedy nyní nosí Orlonovo kladivo a Jarvan IV. Má zase kopii, které vyrobil. Ohledně Poppy a Orlona máme samostatné video. Jedním z těch, kteří uprchli před hrůzami runových válek, byl Kilam, otec sester Morgany a Kayle. Potom, co se jejich matka, Mihira, stala hostitelkou aspektů spravedlnosti, mu začala nahánět hrůzu a tak hledal pro své dcery bezpečnější život v Demácii. Uplynulo několik let a po skončení runových válek jednoho dne sestrám z nebes padl k nohám kouzelný meč, který planul ohněm jasnějším než slunce. Patřil jejich matce Mihiře. Díky němu odemkli své nebeské síly a stali se dalšími vzestoupenými hostiteli pro aspekta spravedlnosti. Získali tak ohromnou moc a společně přísahali, že budou chránit svůj nový domov, Demácii. Kayle postupem času začala pohlcovat její honba za spravedlností. Začala ve svých představách o spravedlnosti zacházet do extrémů. A Morgana čím dál častěji prosila za milost o ty, kteří prosili o milost za své činy. Asi už tušíte, že se to mezi nimi časem dost vyhrotilo a došlo mezi nimi k boji. Jejich duel ale měnil město Demácie v hromady sutě. Když se zdálo jisté, že jedna z nich musí vyhrát, Morgana zaslechla křik jejich otce. Kilam byl smrtelně raněný a Morgana pod návalem žalu po Kayle mrštila svoji polovinu meče.
Když si Cale uvědomila, co s Morganou způsobili, sevřela obě poloviny meče a odlétla do oblak hledat svou matku Mihiru. Od té doby ji nikdo neviděl. Pro Morganu byly její křídla připomínkou těchto událostí a tak se pokusila je odříznout od svého těla, což však bylo nemožné, a tak je alespoň spoutala řetězy. Obě sestry i jejich příběhy se staly legendami Demácie, které nikdo celá staletí nespatřil. Obyvatelé Demácie dodnes uctívají okřídlenou ochránkyni Cale, zatímco Morganu mají spíše za tu špatnou. Pravda je ale trochu jiná. Cale od té doby nebyla spatřena, zatímco Morgana potají žije v demácijských lesích. Na Cale a Morganu máme samostatné video, takže jestli vás to zajímá detailněji, mrkněte na něj. Demácijci měli vždy velkou výhodu při bránění svého národa. Žádní mágové je nemohli ohrožovat díky jejich petricitovým hradbám, stavbám a brněním. Disciplinované, nejlépe vycvičené a vybavené demácijské vojsko tedy nikdy nemělo problém ubránit svou zemi. Někteří jejich protivníci však byli natolik vychytralí, že se snažili jejich armády vylákat z jejich hradeb, proti kterým byli mágové nepoužitelní. A jelikož bylo občas potřeba vyrazit i ze svých bezpečných hranic království, přišel jistý chytrý chlapík s vynálezem, který tento problém vyřešil. Jméno tohoto sochaře bylo Durant a jeho vynález dostal jméno Galio. Ten byl na většinu svého života odsouzen k tomu, aby zůstal nehybný. I když je takto skamenělý, tak má plné vědomí, což pro něj asi nebude nic příjemného. Každopádně k tomu, aby se mohl pohybovat, tak okolo něho musí být obrovské množství magie. Z toho důvodu ho vždy Demácijci dotlačili na podstavci do bitev proti mágům. A Galio pak po nasáknutí velkého množství magie oživil a rozdrtil nepřítele. Mimochodem, Lux oplývá tak velkou mocí, že její samotná přítomnost u Galia ho dokáže uvést do pohybu. Což se už párkrát stalo a Lux jsou s Galiem přátelé. A Galio má mimochodem taky své video. Staletí plynuli a došlo k tomu teprve před 100 lety, kdy se Demácie poprvé střetla s Noxem. Rozpínavost tohoto impéria přivedla jejich síly nebezpečně blízko k zemím chráněným Demácií. Při prvním střetu těchto národů proti Noxícům šel i sám král Jarvan I. a vyhnal Noxíce ze svého území. Ale Noxus se nepoklonil. Válečný hrdina Sion zaútočil proti Demácijcům s jediným skutečným cílem – zabít jejich krále. Jarvanovi královští strážci věřili, že mohou jeho útok zastavit. Mýlili se. Poráželi je jednoho po druhém, až proti sobě stáli jen on a král. Zbitý a unavený Sion pokračoval v boji. Bojoval s Jarvanem I. až do bodu zlomu a nakonec byl poražen. A nebo nebyl poražen. S umírajícím dechem sevřel prsty královo hrdlo a nepustil jej, dokud nepadl mrtvý k zemi. Sion i demácijský král byli oba mrtví. Sion byl později oživen černou růží a jeho čelist se skládá právě z koruny Jarvana I. Sionův příběh jste na tomto kanále slyšeli už minimálně 3krát, takže netřeba chodit do detailů. Když Jarvan IV. Obdržel čestnou hodnost generála, pochodoval do zemí za Argenskými horami, aby přinesl stabilitu na bezzákonnou hranici s Noxem. Avšak při ztrátě jedné ze základen pod návalem emocí udělal velkou chybu a pustil se hluboko do noxijského území. Tam už neměl proti noxijské přesile žádnou šanci a raněný zásahem šípu se musel dát na útěk. Byl by tam zemřel, pokud by ten den nepotkal Shivanu, která mu zachránila život. Za což je Jarvan IV. Navždy zavázán. I přesto, že je Shivana magická bytost a Demácie magii nenávidí, tak jí Jarvan více než toleruje. Mimochodem,
Díky událostem z Mageseekera už můžeme s jistotou říci, že Jarvan a Shyvana jsou do sebe zamilovaní. K tomu, co nám odhalil Mageseeker, se brzy dostaneme. Nebojte. Když už je řeč o demácijských králích, tak nesmí chybět i Xin Zhao, jenž zastává funkci nejvyššího královského strážce. Právě jsme na něho vydali 2 40-minutová videa, takže doufám, že není třeba ho ještě více rozebírat. Vše, co potřebujete vědět, je to, že byl gladiátorem v Noxu. Odtamtud ho poslali bojovat proti Demácii, kde byli sice rozdrceni, ale Xin Zhao díky svým schopnostem v boji dokázal Jarvana III. Přesvědčit, aby se k Demácii mohl přidat. Silně vám doporučujeme zhlédnout tyto 2 delší videa, jelikož to jsou jedny z nejlepších příběhů, které v tomto univerzu najdete. Stejně tak jsme předpokládali, že je zbytečné, aby jsme v tomto videu opět přehnaně rozabírali Demácii a Noxus, jelikož na to už máme jedno delší video, které se doslova jmenuje Noxus vs Demácie. Takže na něj mrkněte, pokud vás to zajímá. Luxana Crownguard, jak jste již slyšeli, vlastní ohromnou magickou sílu, což je pro ní ale i dost nebezpečné, jelikož žije v Demácii. Vyrostla ve strachu z vyhnanství a byla nucena držet svou moc v tajnosti, aby zachovala šlechtický status své rodiny. Její bratr, Garen, je hrdým a ušlechtilým vojákem. Když mu bylo pouhých 11 let, tak byl jeho strýc zabit rukou nějakého mága, což v něm zaselo vlastně celkem oprávněnou nenávist vůči mágům. Nepochyboval tedy o tom, že magie byla hlavní a největší hrozbou pro celou Demácii a zapřísáhl se, že ji nikdy nevpustí za její hradby. Pokud bych měl vybrat nejdrsnějšího válečníka celé Demácie, rozhodně bych vybral Garena. Ve svých pouhých 12 letech vstoupil do armádního výcviku a už od 18 let sloužil v kampaních podél freljordských hranic. Ve 21 letech se připojil k těm nejlepším a nejelitnějším jednotkám Demácie, k neohrožené gardě, a zanedlouho se stal jejich velitelem. Garenův lore by mohl být třeba na 4 hodiny videa, takže si ho necháme na někdy jindy. Teď si akorát zapamatujte, že je to prostě frajer. Mimochodem, stejný výcvik podstoupil i Garenův kamarád z dětství, Jarvan IV. Garen samozřejmě už od dětství podvědomě tušil, že jeho sestra Luxana je něčím rozdílná. Záměrně to ale přehlížel a upíral svoji pozornost na vojenské povinnosti, protože svoji sestru má nade vše rád. Pak tu máme ještě jejich tetu, Tianu Crownguard, což je zase kapitánka korunní stráže, která se stará hlavně o bezpečnost krále. A nakonec Eldreda Crownguard, Tianina manžela, který je hlavním velitelem lovců mágů, neboli Mageseekerů. Jejich vztah ale není v nejlepším rozpoložení, jelikož Eldred je lovec mágů, zatímco Tiana je pravý opak. Tiana dokonce navrhovala Luxaně, aby si vzala Jarvana IV., protože by to pro ní znamenalo imunitu vůči lovcům mágů. Samozřejmě se tak ale nestalo. Nemalým problémem jsou pro Demácii démoni. Z nějakého důvodu je terorizují víc než ostatní národy Runeterry. Například Evelyn nese zodpovědnost za vraždu rodičů Vayne, která se kvůli ní stala lovkyní monster a zapřísáhla se, že Evelyn jednoho dne zabije. A nebo Nocturne, jenž terorizoval demácijskou osadu jménem Skamenice. Ano, je to to místo, o kterém se mluví ve Fiddlesticks cinematiku. Po tom, co se stalo ve Skamenici, je celý venkov nervózní. Jakožto démon nočních můr, Nocturne napadal sny těchto lidí, které pak zabíjel, a nebo umírali třeba i na nedostatek spánku. Garen a Lux se ho nakonec povedlo zapečatit v hrobce jejich pradědečka Fosiana, který kdysi zemřel během boje právě proti Nocturnovi. Fiddlesticks je ale tím největším problémem ze všech démonů, který se zatím v Demácii vyřešit nepodařilo.
Další stinnou stránku Demácie symbolizuje Silas, jenž vyrostl v jedné z menších čtvrtí Demácie. Jeho schopnost zachytit skrytou magii u druhých upoutala pozornost hledačů mágů, neboli Mageseekerů. Silas jim tedy pomáhal hledat mágy skryté v obyvatelstvu Demácie. Během let poté, co pro řád zadrželo mnoho mágů, začal Silas pochybovat o demácijských ideálech, když si mezi jeho populací začal všímat mnoha mágů, z nichž někteří byli urození, ale chránění svým postavením. Tyto pochybnosti nakonec vykvetly při jedné smrtící osudové události, kdy Silas a jeho psovodi narazili na mága, žijícího v úkrytu na venkově. Když Silas zjistil, že je to jen mladá dívenka, slitoval se nad ní. Když se snažil chránit dítě před hledači mágů, omylem se otřel o její kůži. Dívčina magie projela Silasovým tělem, ale místo aby ho zabila, vystřelila v jeho rukou v syrových, nekontrolovaných dávkách. Byl to talent, o kterém nevěděl, že ho vlastní. A měl za následek smrt 3 lidí, včetně jeho mentora z řad hledačů mágů. Silas byl odsouzen k doživotnímu vězení. Po 15 letech k jeho cele vklopítala mladá dobrovolnice z iluminátorů jménem Luxana. Postupem času si ti dva vytvořili neobvyklé a tajné pouto. Výměnou za Silasovy znalosti ovládání magie ho Lux poučila o světě mimo jeho celu a přinesla mu všechny knihy, které si přál. A jednou z nich byl Durandův rukopis. Dílo tohoto řemeslníka bylo základem obrany Demácie proti zlomyslnému čarodějnictví. Silas ale zjistil, že Petricit nebyl stvořen proto, aby magii potlačoval, ale aby ji absorboval. Vše, co Silas potřeboval, byl zdroj magie. Zdroj jako Lux. Ta už ale Silase nikdy nenavštívila. Její rodina, nesmírně mocní Crown Guardi, se dozvěděla o jejich kontaktu a zuřila, že se Lux vzepřela zákonu, aby pomohla tomuto odpornému zločinci. Bez vysvětlení měl být Silas rychle popraven. Lux marně prosila o Silasův život. Ještě než došlo k popravě, se Silasovi podařilo dotknout se Lux svými řetězy. A jak předpovídal, její síla vtrhla do Petricitových okovů. S touto nově nabitou energií se Silas osvobodil, přičemž ale zemřelo i mnoho nevinných lidí. Silas zničil vězení hledačů mágů, osvobodil všechny mágy a shromáždil rozhořčený dav, aby zaútočil na monarchii. On a zajatý princ Jarvan však zjistí, že král Jarvan III. Již byl zavražděn. Po dlouhých 5 letech čekání už konečně víme, kdo toho krále zabil. Nebyla to LeBlanc, ani Silas, ale Katarina. Aniž by to kdokoliv tušil, tak velký generál Swain vyslal Katarinu, aby zavraždila krále a oslabila tak Demácii. Katarině a Swainovi se budeme věnovat zase v jiném videu. Mimochodem, během tohohle všeho zmatku se potkala Katarina, utíkající z Demácie, s Garenem, jenž zase naopak spěchal na pomoc Jarvanovi IV. Vůbec to není zvláštní, že Garenovi nepřipadala ani trochu podezřelá. Každopádně se tímto konečně potvrdil možný vztah Garena a Katariny, protože tohle bylo jejich úplně první příběhové setkání. A řekněme, že jeden druhému padli do oka. K tomu ale zase jindy. Silas se tedy místo již zmiňovaného krále Jarvana III. Chystal ponížit dalšího v řadě. Prince Jarvana IV. Tím, že ho chtěl donutit sežrat Krysu před lidem Demácie. Již zmiňovaný Garen ale stihl shromáždit neohroženou gardu a Jarvana zachránit. Garen se taky pokusil zabránit Silasovi v útěku z města a málem se mu podařilo Silase zabít. Kdyby ho ale v poslední vteřině nezachránil jeho bývalý mentor, Mageseeker Killan. V tomto bodě zhruba začíná hra Mageseeker. A taky se dozvídáme, že onen Silasův mentor, Killan, je pro Silase něco jako otec. Společně tedy utekli tunelem z města a začali plánovat rozšíření své revoluce, aby jednoho dne zničili autority, které utlačovaly mágy po celé zemi. Velký problém je v tom,
že Mage Seekeri po tomto Silasově povstání začali být ještě mnohem šílenější ve svém lovu mágů. Hlavně asi kvůli smrti krále. A tak věznili i malé děti, které třeba do té doby nevykazovaly žádné známky nějaké magie. To se samozřejmě vůbec nelíbilo jejich rodinám. Takže kvůli tomu začali v Demácii propukat nepokoje i ze strany obyčejných lidí, kterým bezdůvodně věznili děti a do té doby nijak nebezpečné lidi, kteří třeba o své magii ani netušili nebo ji nikdy nepoužili. Když k tomu ještě připočteme to, že Jarvan, Garen a snad všichni, kdo v Demácii mají nějakou moc, si byli úplně na 100% jistí, že právě Silas a mágové zabili toho krále, tak najednou ta nenávist vůči mágům není až tak neopodstatněná. Pokud jste viděli tyto 2 videa, kde je i král Jarvan III, tak víte, že sloužil svoji zemi opravdu dobře a jeho poddaní a vlastně celá Demácie si ho nesmírně vážili. Dokonce se zrovna chystal osvobodit mágy, ale těsně předtím ho zabila Katarina, což se teď dá vysledovat jako velmi dobrý krok od Swaina, protože do toho konfliktu v Demácii přilil opravdu neuvěřitelné množství benzínu. Lepší načasování v tom zabití krále už ani mít nemohli, protože celá vina za královu smrt tak padla na mágy. Vraťme se ale k onomu povstání Silase a událostem ve hře Mage Seeker. Mágové tedy začali svou revoluci. Ku podivu, ze začátku hry povstání mágů nevede Silas, ale čarodějka jménem Leilani. Silas souhlasí, že naučí mágy bojovat výměnou za to, že mu pomohou zabít Eldreda, vůdce Mage Seekerů. Ve hře tedy začnete přepadávat základny Mage Seekerů, přičemž osvobozujete vězně a rozšiřujete svoje řady. To poslední, co byste v Demácii čekali, jsou experimenty a monstra v podzemních kopkách. V této hře se to ale stává realitou a pouze to ukazuje, jak moc šílení někteří lovci mágů dokáží být. Toto má na svědomí hlavně Mage Seeker jménem Hesbeth. Ten bohužel pro Silase podá jakýsi elixír i Killanovi, což je ta již zmiňovaná otcovská postava pro Silase. Killan se promění v monstrum a Silas ho musí zabít. Ano, Silas v podstatě musí zabít svého otce. Následně zabijete i Hesbeta, za kterýho se vyklube pěknej zbabělec. Při další akcičce Silas najde pírko zahalené, neboli Morgany. Zaujatý jeho silou, Silas Morganu nějakým způsobem najde v posvátných lesích. A i když Morgana souhlasila s tím, že Mage Seekerové jsou hrozbou, odmítla Silasovi pomoct, protože pohrdá tím, že to všechno Silas dělá jen kvůli pomstě. Což jsem taky celkem vypozoroval během hry. Silas někdy působí jak smyslů zbavený a jediný, co ho zajímá, je pomsta. Silas tedy povede rebely až do Eldredovy základny a zabije samotného vůdce Mage Seekerů. Jarvan a Shyvana s ním krátce poté bojují a samozřejmě prohrají, protože je to boss fight. Silas se ale musel rozhodnout mezi jejich zabitím a pomocí svým mágům, včetně Leilani. Samozřejmě se radši rozhodne je zachránit. Ku podivu mají Mage Seekeri v této hře nějak moc mágů na svojí straně, a ne jen tak ledajakých. Nejmocnější z nich je Vysterie, která je kamarádkou Silase už od dětství. Bohužel z ní Mage Seekeri vychovali absolutního fanatika. Naučili ji, aby se bála magie, nenáviděla sebe sama, protože je mák, a ještě k tomu na ní dělali pokusy. Každopádně Silas se tedy rozhodl pomoct svojí skupině, přičemž je ale chytí ona Vysteria, která je všechny svou magií omráčí, až na Leilani. Ta si uvědomí, že jí došly možnosti a sešle mocné kouzlo za cenu vlastního života, které jim dalo šanci uniknout. A tak zemřela Leilani, po čemž se tedy Silas stal vůdcem rebelie. Po Eldredově smrti velitelka Vysteria převzala Mage Seekery a přinutila krále Jarvana IV., aby přitvrdil a začal popravovat všechny mágy, což Shyvanu přinutí opustit Jarvana ve strachu z popravy.
Silas se pak znovu setkává s Morganou, která mu dá zbraň, která by mohla porazit Mageseekery. Ukázala mu vizi založení Demácie. Jak mágové i obyčejní lidé pracovali ruku v ruce na vytvoření svého národa. Ale Mageseekeři překrucovali pravdu a obrátili lidi spíše proti magii, než proti opravdovému zlu. Long ago, magical forces of destruction rained chaos upon the land. Some survivors found a safe haven, a secret place where magic was dampened. A forest of stone trees that seems to repel the worst evils of the Rune Wars. Safe at last, it was here that these refugees founded Demacia. They harvested Petricite and built cities that would keep everyone safe from the magical horrors outside their walls. Here, magic was harnessed for good. Mages used their powers to make the city stronger. The Winged Protectors were venerated for using magic to shield the city. Their wings still decorate Demacia's walls. But over time, history was rewritten. Those in power harnessed fear, blaming the Rune Wars on magic itself. Thus, the Mageseekers were formed. Zealous in their hatred, they banned all magic and brought terror to the mages. Within its own walls, Demacia was under siege. Mages hid to avoid persecution. Soon, Demacians believed that their nation was founded not as a safe haven from evil, but as a safe haven from magic. But magic cannot be hidden for long. It persevered in shadow and secrets. And people need magic, whether they admit it or not. I would know. I hear their prayers every night. Společnými silami Silas a rebelové přeruší jednu z poprav mágů a všem ukáží tuto vizi, čímž obrátí veřejné mínění ve prospěch mágů. V tento moment už i Jarvan IV. A Garen věří více mágům než fanatickým Mageseekerům. Svůj podíl na tom určitě má i Shyvana, protože je s Jarvanem ve vztahu a navzájem si věří. A samozřejmě taky Lux, které zase věří Garen, jelikož je to jeho sestra, takže proč by jí sakra neměl věřit, i když je mák. Celá Demacie se tedy v tento moment spojila proti Mageseekerům, které nyní vede Wysteria. Té už nezbývá mnoho možností a vede Mageseekery k vyhlazení tábora mágů v Terbisii, který vede Luxana. Silas a jeho rebelové jí dorazí na pomoc společně s Garenem a Shyvanou. Silas se nakonec střetne tváří v tvář s Wysterií, se svým starým přítelem a final bossem celé hry, čímž tedy Wysterii zabije. Po bitvě o Terbisii král Jarvan IV. Přehodnotil své činy a splnil přání svého zesnulého otce. Rozpustit lovce mágů neboli Mageseekery. Ještě jedna věc, kterou jsem trochu vynechal. Během hry se také objeví Rain, což je ono dítě, které Silas tehdy zachránil před Mageseekery, přičemž omylem zabil 3 z nich.
Rain by pravděpodobně čekal podobný osud jako v Hysterii, pokud by se nestala tato revoluce a na konci hry se Rain stává něčím jako Silasovým studentem. A Silas se na konci hry s rebeli vydává do Freljordu. Vůbec ale nechápu, proč ve hře vůbec nebyl Xin Zhao. Pokud jste viděli tyto dva příběhy, tak víte, jak moc důležitý pro Jaravana je. Takže vůbec nechápu, že tam vůbec nebyl. A to by byl celý lore Mageseekera. Konečně se posunul příběh Demacie dopředu, jelikož nad ním posledních 5 let visel velký otazník. Dozvěděli jsme se, jak to bylo s mágy v minulosti při založení Demacie a jak proti nim Mageseekři poštvali celé království. Konečně víme, kdo zabil krále, i když to nebylo v Mageseekerovi, ale v Katarina komiksu. A Jarvan IV. Už je opravdovým králem, i když to zatím není nijak napsané v jeho příběhu. U něj se spíš dá očekávat, že v budoucnu dostane menší designový rework, kde z něho udělají i krále Demacie, aby tak vypadal i ve hře a taky mu pořádně updatenou jeho lore. A hlavně víme to, jak celý konflikt mezi Demacií a mágy skončil. Jarvan nakonec rozpustil celý spolek Mageseekerů a mágové jsou nyní svobodní a prozatím mají vlastní město v Terbisii, které vede Luxana. Nechápu ale, proč se vlastně Silas vydal do Freljordu. Že by nevěděl, že mágové už nejsou loveni v Demácii? Že by se to rebelové nějakým způsobem nedozvěděli, že je Jarvan zrovna osvobodil a už jsou svobodní? Působí to od Silase hodně nelogicky a jen to potvrzuje, že si jde až moc fanaticky za svou pomstou. Momentálně už se vlastně ani nemá komu pomstít, protože Hezbeta a i Eldreda už zabil a celá Demacie už přijala mágy za sobě rovné. Asi jedině to, že Silas Demacii zkrátka stále nevěří, je jediným vysvětlením, proč se vydal na Freljord posílit svoje řady. A proč se vlastně do té Demacie zase vrací? Proč z ní prostě neodejde někam jinam za lepším životem? Jediné vysvětlení je opět to, že Demacii má prostě rád a chce ji změnit k lepšímu. Ještě než ho uvěznili, tak byl v Demacii jakž tak šťastný. A to je taky jediné vysvětlení pro tohle všechno. Ať už jsou jeho důvody jakékoliv, tak vůbec netuším, kam chce Riot jeho příběh směřovat. A to je tedy celý příběh Silase, včetně událostí v Mageseekerovi. Po revoluci v Demacii se zatím odehrává jen jedna událost, která se chronologicky datuje až po Silasově vzpouře. Tím je příběh okolo Garena, který je krátce po revoluci vyslán se svou neohroženou gardou, aby bránil demácijské země proti Noxícům. Což se mu povede. Jde opět o velmi dlouhý příběh, který si necháme do samostatného videa o Garenovi. To by mělo být, pevně doufáme, vše, co potřebujete vědět o Demácii. Nebylo tolik prostoru na detaily a vedlejší postavy. Každopádně těm jsme se už věnovali v jiných videích, a nebo tomu ještě dáme prostor v budoucnu. Mluvíme tady ne o desítkách stránek textu, ale o stovkách. Stovkách stránek textu plus celá hra Mageseeker, které jsme se snažili nacpat do jednoho shrnujícího videa na celou Demácii. Takže to ani nemohlo být perfektní. Pokud chcete něco důležitého doplnit, nebojte se to napsat do komentářů. A samozřejmě podpořte algoritmus nějakým tím lajkem. Díky za sledování.